Ahoj kočky, všichni moc zdravím, krásný večer přeji a já se musím pochlubit, protože jsem si vyzvedla balíček. A musím vám říct, že ta šála je luxusní. Úplně jsem s ní nadšená. Z jedné strany je bordeaux a z druhé strany taková královská, taková modrá, úplně peckovní, je teplonka, jemná na dotyk. Moc doporučuji. Fakt, jestli chcete šálu, tak nebudete litovat, protože i v těch baleních, co tam jsou v těch sadách, tak tam jsou luxusní, ale fakt jako luxusní přípravky, což je rychlorozpouštěč vodního kamene. Ten určitě využijete, super věc, jak na konvici, tak tu vodu pak využijete i na něco jiného. Pak tam máme super galnares a vodní kámen v této sadě, taky za mě pecka. Čistič oken a zrcadel je před Vánoci, můžu čistit. Pak si vyčistím čistící prostředek na myčku. Krásně si to tady rozvoním levanduli, vůni do vysavače. A ještě si holky vyčistím ovoce. Tímhletím jídlem na ovoce a zeleninu. Takže to budu zkoušet poprvé a jsem moc zvědavá. No a aby moje objednávka byla kompletní, tak jsem ještě si říkala, že jde zima. Potřebuju si vyprat zimní bundu, co jsem měla zazimovanou, teda zaletněnou, nebo jak se to říká. A koupila jsem si tekutý prací prostředek na oblečení a spací pytle s péřovou nebo syntetickou náplní. Takže těším a nesměla mi chybět na zimu tato tlapka. Jak pro pejska, tak pro mě. Takže holky, moc doporučuju. Fotku šály dám ještě za